Dobrý den, vítám vás na úvodní přednášce k předmětu matematika. Jak už víte, přednášky se budou odehrávat ve virtuálním světě, budou dopředu předtočený, vystavený. Můžete si je prohlédnout v době, kdy se vám to hodí. A v narozvrhovanou výuku budou probíhat konzultace tady k těm přednáškám, případně nějaké shrnutí, upřesnění. Tam bude probíhat oboustranná komunikace se zájemci, kteří se nalogují. Takže udělejte si pohodlí. Předpokládám, že všechny informace o tom, kde jsou učební materiály, co budeme používat, jak budeme pracovat, takže se to k vám dostalo. Pro jistotu já dám odkaz na webovou stránku s prezentací, kterou budu používat do popisku videa. A dneska začneme první přednáškou. Ta první přednáška zavádí pojem derivace, tak možná bych ještě asi měl říct, tak máme takovou nějakou vizi, co se vlastně chceme naučit, tak čemu ta derivace je. Derivace to je vlastně pojem, s kterým se většinou na univerzitě začíná, sice někteří z vás to možná už znají z matematiky střední školy, absolventi gymnázií možná, ale my se na to potřebujeme ještě kouknout trošičku jiným způsobem. My se na to potřebujeme kouknout tak jako trošku nematematicky. My se na to potřebujeme kouknout z úhlu pohledu člověka, který přemýšlí, a kde já to vlastně využiju a k čemu mě to vlastně je dobrý. Jo? Takže kde já to využiju. Ta derivace to je jenom vlastně matematicky vyjádřená rychlost. Rychlost, třeba derivace podle času je rychlost, s jakou se nějaká veličina, která mě zajímá, mění s časem. Rychlost třeba pohybu měříme tachometrem, tak my si klidně můžeme představit, že vlastně ta derivace nám umožní k libovolné veličině, jak kdyby připnout tachometr a měřit její rychlost. Třeba k teplotě a potom budeme mít možnost popsat rychlost, jakou roste teplota v místnosti, teplota ve dřevě, teplota v zemské kůře, prostě jakákoliv teplota. Taky můžeme derivovat podle, nebo měřit, jak se nějaká veličina mění ne v čase, ale s polohou. Jo? Třeba nějaká veličina, dejme tomu výška od mýho stolu, by byla v tomhle místě tolik a v druhém místě tolik, tak to znamená, že vlastně by ta výška byla nějakým způsobem nakloněná vůči vodorovnému stolu. Mám vodorovný stůl, to jsem ještě neřekl, ale předpokládám, že si to myslíte. Tak ta derivace podle polohy vlastně umožní měřit, jaký je náklon. A v určitým smyslu bych podobný přístup mohl použít pro jakoukoliv veličinu. Jo? Takže třeba má smysl, když mám nějakou stěnu, dejme tomu tady, kdyby byl vnitřek, tady vnějšek, vevnitř je větší teplota než venku, to znamená tady v tom rozmezí uvnitř té stěny se ta teplota mění, no a mě by zajímalo třeba, jak rychle. To vlastně znamená, když bych tu teplotu vynášel z výsledku do grafu, ten graf by vypadal nějak takhle, tak jak je ta křivka popisující teplotu nakloněná, náklon se měří inklinometrem nebo inklinoměrem, tak vlastně v určitým smyslu dokážu taky k libovolné veličině připnout inklinoměr a měřit její náklon. Jenom tak, že budu derivovat podle prostorové souřadnice. No a potom můžu derivovat i podle libovolné jiné veličiny. Jo? Takže třeba kinetická energie souvisí s rychlostí a já se můžu ptát, jak rychle se mění kinetická energie při změnách rychlosti. No, tak to už teda bych řekl, že nekoresponduje ani s tím tachometrem, ani s tím inklinoměrem, ale zase je to rozumný dotaz. Jo? Když rychlost zvýším o jednu jednotku, tak o kolik se zvětší kinetická energie, nebo jestli se zmenší. Víme, že zvětší. Takže na tohle to všechno nám dá odpověď derivace. Tohle to všechno nám derivace umožní modelovat. A k čemu je to dobré? No tak představte si, že třeba máme
hrníček s kávou, nebo já mám hrníček s čajem, který je teplý v chladnější místnosti, tak ten nápoj chládne. A rychlost, jakou ten nápoj chládne, je uměrná rozdílu teplot. To víme z fyziky, víme, že příroda tímhle tím způsobem funguje, je to ověřeno, dokázáno, i podpořeno teoretickými úvahami, jmenuje se to Newtonův zákon tepelné výměny. No a ještě jednou, rychlost je uměrná rozdílu teplot. Už v té formulaci toho zákona člověk slyší pojem rychlost a já jsem před chvíličkou říkal, že rychlost je vlastně derivace podle času. Tak takhle my třeba tu derivaci využijeme. Když budeme chtít nějakým způsobem matematicky popsat chladnutí čaje. To už potom budeme teda ne u zavedení derivace jako rychlosti změny, ale to už budeme u formulace nějakých jevů, procesů, který probíhají v přírodě, takže my budeme schopni naformulovat matematický modely těch reálných dějů, které jsou kolem nás. No a jako takový vyvrcholení té dnešní přednášky si odvodíme rovnici vedení tepla. Představme si, že bychom měli stěnu. Já zkusím dát pauzu a nějakou stěnu tady najít. Tak našel jsem, aby se mě líp mluvilo. Představme si, že tady tohle je stěna, řez stěnou. Jo? Čili tady to vidím v řezu. Tady je teplo, tady je chlad. Nebo ne. Představme si, že tady i tady je zima, protože to je stěna chaty, která schládla. Dlouho tam nikdo netopil. Teď mi přijedeme, zatopíme, to znamená, že tady, pokud prohlásím, že tohle je vnitřek, tak tady ta teplota naroste, tady zůstane venku stejná, protože vnějšek moc nevytápíme a to znamená, že i tady uvnitř v té stěně ta teplota poroste. Tady bude vyšší a bude postupně klesat. A jak rychle v jednotlivých bodech poroste a jak prudce bude klesat jako funkce prostorové proměnné, to se dá taky matematicky modelovat a dospějeme k tomu na konci přednášky a tím vlastně dokážeme sestavit matematický model, který nám modeluje, jak prochládají budovy. Zápisky, takový nějaký čmrkání, který bude tady trošku během té mojí přednášky, tak to potom vyexportuju do PDFka a dám vám to taky ke stažení, ale vy si pochopitelně vás teď čeká něco přes hodinu. Ta přednáška by měla odpovídat tomu, co by se normálně dělo v reálném světě, když by nebyla epidemie a viděli bychom se naživo v učebně. No. Já budu tady spíš, protože využiju výhod toho virtuálního prostředí, tak já budu spíš komentovat učební text. Důležité budu psát sem bokem a od vás se teda očekává, že si třeba budete dělat zápisky toho nejdůležitějšího, protože ty zápisky si potom můžete přinést ke zkoušce, aby to bylo smysluplné, tak se pochopitelně předpokládá, že si uděláte pohodlí, najdete si klid na práci, dostatečný prostor na práci, budete dbát na pitný režim, na spánkový režim, nedívejte se na to někdy v noci, klidně si můžete to sledování videa rozdělit na 2-3 kousičky, prostě tak, aby vás to bavilo, abyste pochopili, že ta matematika není nějaká překážka pro vás, která vám má do cesty dát bariéru a tu bariéru musíte překonat k získání titulu, abyste pochopili, že ta matematika je strašně užitečný nástroj, který vám dokáže usnadnit život všude, kde vy potřebujete detailnější znalosti nějakého problému, kde vám nestačí povrchní popis, ale potřebujete vědět, jak moc se něco děje
a jak moc se to projevuje někde jinde. Když chceme vědět, jak moc se někde něco děje, tak pochopitelně musíme mít nějakou možnost měřit, co to znamená moc, co to znamená málo, čili zavedeme nějaké fyzikální veličiny, nastavíme si na těch fyzikálních veličinách nějaké stupnice a přirozeně teda pracujeme s čísly. Třeba tady mám na obrázku strom, který je ve větru, čili já si můžu představit třeba, že to je nosník svislý, který je namáhaný vodorovnou silou. A opravdu teda dřív v hrubých modelech se tady s tímto pracovalo i u těch stromů, teď už jsou ty modely detailnější. A vlastně ta působící síla mě způsobí výchylku, nějakou deformaci. Můžu třeba měřit deformaci tady na konci. Když si tu sílu označím F a tu deformaci na konci delta, tak mezi tím F a delta existuje nějaký vztah. Čili dá se vymyslet nějaké pravidlo, který každému F přiřadí delta. Takový pravidlo v matematice nazýváme funkce. Většinou ze střední školy to, co zobrazujeme, je x a ten obraz je y, čili většinou funkce uvažujeme ve tvaru y rovná se fx, ale není pochopitelně důvod se fixovat na nějaký konkrétní písmenka. Každopádně ta funkce je teda pravidlo, které vzoru přiřadí obraz. Ten vzor se taky někdy nazývá nezávislá proměna, protože vlastně ten vstup do té funkce může být libovolný. Jo? Tady síla, která působí na ten strom, tak tam může nabývat relativně libovolnou velikost, a to y, obraz. Ten se mění v závislosti na tom, co je na vstupu. Čili tomu se říká závislá proměna. Množina všech hodnot, které můžeme dosazovat za x, se nazývá definiční obor. Tady definiční obor. Množina všech možných výsledků je obor hodnot. Graf klasický, tak jak na střední škole. Množina všech uspořádaných dvojic xy, kde y rovná se fx. U většiny pěkných funkcí ten graf je nějaká hezká, řekl bych intuitivně spojitá křivka, ale my tomu pojmu spojitost dáme dneska přesnou náplň. U chladnutí toho čaje, pořád ještě chladné, jsem říkal, že ta rychlost chladnutí je uměrná teplotnímu rozdílu. Tady je důležitý to, že to slovo uměrná, nebo když chce být člověk pečlivější, řekne přímo uměrná, tak je strašně častá funkční závislost. Proto bude dobrý se na některé funkční závislosti podívat ve větším detailu. Tak když o nějakých veličinách prohlásíme, že jsou přímo uměrné, pro konkrétnost, když třeba y je přímo uměrné veličině x, tak to znamená, že existuje reálné číslo k, takže y se rovná k krát x. A když jsou ty veličiny nepřímo uměrné, když y je nepřímo uměrné x, tak y rovná se k lomeno x pro nějakou reálnou konstantu k. Když se to slovíčko použije, uměrnost použije samo o sobě a neřekne se, jestli přijímá nebo nepřijímá, tak se automaticky myslí přijímá. Přímo uměrnost označujeme vlnkou nebo někdy takovýmhle znakem, ale pro ruční psaní je určitě přehlednější vlnka, aby se to nepletlo s řeckým písmenkem alfa. Když chceme ještě zdůraznit, že ty veličiny jsou skoro stejné, že ta konstanta uměrnosti je hodně blízká k jedné, tak se ta vlnka zdvojuje. A ten výraz k lomeno x, ten se dá napsat jako k krát 1 lomeno x, tak to znamená, že vlastně nepřímá uměrnost je přímá uměrnost mocnině 1 lomeno x, tak se to i zapisuje. Jo, tady vidíme. Příklady, když máme třeba pohyb konstantní rychlosti, tak tam je dráha uměrná času.
když máme, nebo přesněji se tomu říká ve fyzice, rovnoměrný pohyb. Tak tam je dráha přímo úměrná času. Ta konstanta úměrnosti, když máme S rovná se K krát T, S je dráha, T je čas, tak ta konstanta úměrnosti, ta v pěkných případech má, nebo v rozumných fyzikálních aplikacích má nějakou slovní interpretaci. Tady jak tu slovní interpretaci třeba najít? No, když za to T dosadím jedničku, tak mám S rovná se přímo tomu K. Čili když čas bude jedna, tak dráha je vyjádřena tou konstantou. To znamená, že já bych slovně mohl říct, že když dráha je uměrná času, tak ta konstanta uměrnosti vyjadřuje dráhu, kterou to těleso urazí za jednotku času. A asi vám došlo, že té konstantě uměrnosti se říká rychlost a to, že to je dráha, kterou těleso urazí za jednotku času, to se taky odráží v slovním čtení jednotky rychlosti, nečte se kilometr lomeno hodina, ale většinou to čteme kilometr za hodinu nebo metr za sekundu. Trošku složitější příklad s přímou úměrností. Představme si, že máme těleso, kde ten tvar je daný a to těleso jako celek závisí jenom na jednom parametru. Třeba koule závisí toto, jaká koule to bude, závisí jenom na poloměru. Když řekneme, chci kouli o poloměru 10 cm, tak už o té kouli víme všechno. Nebo třeba krychle, a tam podobnou roli hraje třeba délka stěny, délka hrany, ale klidně by to mohla být třeba i délka tělesové uhlopříčky, protože taky, když řeknu vyrob mě krychlí, která má tělesovou uhlopříčku 0,5 metru, tak už vlastně tím tak rychle je jednoznačně daná. Tady platí to, že objem takovýchhle těles je úměrný třetí mocnině toho délkového parametru. Jo? Čili třeba u koule a poloměru objem je k krát r na třetí, kde to k je nějaká šikovná konstanta. U krychle a délky hrany objem je uměrný třetí mocnině délky hrany. Čili existuje nějaká konstanta jiná než ta předchozí, čili já to značím třeba K1, K2, a nebo když bychom třeba měli tělesovou uhlopříčku U, tak objem té krychle je i nějaká konstanta krát třetí mocnina té tělesové uhlopříčky. Tady třeba víme, že ten vzoreček je pro objem koule 4/3 pi r na třetí, ale o to mě teď možná až nejde. Já bych se spíš zastavil u toho, jak tady k odsud dokážu najít slovní interpretaci té konstanty K1. Já vím, že to budou 4/3 pi, ale jak tady k odsud najít, říct slovně, co ta konstanta K1 vlastně vyjadřuje. No tak namyslím to tak, aby ta konstanta tady zůstala osamocená. Jak to udělat? No, já ji potřebuji mít vynásobenou jedničkou. Čili když to R bude 1, tak ta konstanta vyjadřuje přímo objem. To znamená, že já slovně můžu říct, že ta konstanta K1 vyjadřuje objem koule o poloměru 1. Podobně konstanta K2 vyjadřuje objem krychle o délce hrany 1 a konstanta K3 vyjadřuje objem krychle o tělesové uhlopříčce délky 1. Že je tady ta konstanta K1 4/3 pi, ta konstanta K2 je jednička, to víme, a tu konstantu K3, to bychom dokázali při troše počítání taky najít. Příklad z nepřímo úměrností, třeba pohyb v radiálním poli, třeba pohyb družice v gravitačním poli planety, tam platí, že síla je nepřímo uměrná druhé mocnině vzdálenosti. No, čili matematicky zapsáno takhle, síla je nepřímá uměrnost, to znamená konstanta lomeno a druhé mocnině vzdálenosti r na druhou. A
slovně, jak vyjádřit hodnotu té konstanty, no tak když to R bude rovno jedné, tak tady dělím jedničkou, to vlastně je neviditelný a ta konstanta mě přímo udává tu sílu. Čili ta konstanta slovně by se dala interpretovat tak, že to je síla v okamžiku, kdy ta vzdálenost je rovna jedné. Jednotky neřešme, ty budou schované v té konstantě. Někdo by tu vzdálenost mohl měřit v astronomických jednotkách, někdo v kilometrech, někdo v tisících kilometrů. Vždycky záleží, co je vhodné pro tu úlohu, co je šikovné. Tak když chci vědět, jak rychle mě nějaká veličina roste nebo klesá, tak já potřebuji vědět, jestli vůbec ona roste nebo jestli klesá. Takže jak tady toto zjistit? Jaký koncept použít? Tak měříme k pojmům rostoucí a klesající funkce. Dohromady se rostoucí a klesající funkce nazývají monotonní funkce, čili ta vlastnost je monotonie. A zapomeňte na to, že rostoucí funkce je něco takovéhohle a klesající funkce je něco takovéhohle, protože stačí vám nakreslit tady toto. A je to rostoucí funkce nebo klesající funkce? No, vypadá to, že to je klesající funkce, ale možná se mě svezla ruka, protože přece jenom nejsem úplně zvyklý tady s tímhle s tím psát. Jo? Čili potřebujeme něco, co je jednoduše dobře ověřitelný. Jo? Dobře ověřitelný jsou vztahy mezi čísly. Tak ono je to nakonec teda ale strašně jednoduchý. Když máme dvě různé čísla, x1, x2, tak jedno z nich, když jsou různý, musí být větší, druhý menší. Dejme tomu, že to x1 by bylo menší než x2. Čili ty čísla jsou, tak jak mám napsáno, uspořádané podle velikosti. A teď existují funkce, které, když je pošlu na ty vzory, tak to uspořádání podle velikosti zachovají. Takové funkce se nazývají rostoucí funkce. Existují funkce, které to uspořádání podle velikosti přehodí. Takové funkce se nazývají klesající funkce. A pak existují funkce, které to uspořádání podle velikosti pro některou dvojici x1, x2 zachovají, pro některou dvojici přehodí, čili když máme řadu, tak to uspořádání podle velikosti se tam úplně rozhasí, tak to znamená, že nemůžu garantovat pro všechny dvojice x1, x2 ani tuto vlastnost, ani tu druhou vlastnost, tak takovým funkcím se potom říká, že nejsou monotonní. Kde to využiju? No už třeba při řešení nerovnic. Jo, představte si, že bych chtěl nějakým způsobem ještě popřemýšlet tady nad touhle s tou dvojicí implikací. Ono se dá ukázat, že tady ve skutečnosti platí ekvivalence, že ta implikace si už vynutí to, že naopak to musí platit taky. A to znamená, že já na obě dvě strany nerovnice můžu klidně aplikovat tu stejnou funkci, anebo ji můžu vymazat. A budu mít ekvivalentní vztahy. Takže když třeba já řeším nerovnici logaritmus x je větší než logaritmus 6, tak jediný, co mě stačí vědět, je, že ta funkce logaritmus je rostoucí. To znamená, že já ji podle tady tohoto můžu odmazat z obou stran té nerovnice. Nemusím se učit zvlášť metodu pro logaritmické nerovnice, zvlášť metodu pro exponenciální nerovnice, zvlášť metodu ještě pro nějaký jiný nerovnice. Je to prostě schovaný tady v tomhle tom. Taky když mám třeba, že minus x je větší než minus 6, tak funkce y rovná se minus x je klesající funkce. To znamená, že když já tu funkci odmažu, tak musím, ta klesající funkce mění směr nerovnosti. Jo? Čili musím změnit směr nerovnosti. Teď už vidíme, odkud se vzalo třeba to pravidlo, že když násobíme nerovnici záporným číslem, tak se směr nerovnosti otáčí a když kladným, tak
zůstává zachovaný. To proto, že y rovná se k krát x je rostoucí funkce, když to k je kladný, a klesající funkce, když to k je záporný. Funkce 1/x není ani rostoucí, ani klesající, protože její graf vypadá takhle. Je tam klesající část, pak je hopsnutí nahoru, čili ta funkce jako celek nemůže být klesající, a zase klesající část. Jo, to znamená, že když máme takovouhle nerovnost a potřebovali bychom to 1/ smazat, tak to nejde a musíme se učit nějaký speciální postup, jak pracovat tady s těma nerovnostmi. Ale když ta funkce, která obaluje obě strany nerovnice, je rostoucí nebo klesající, tak není co řešit, je to jednoduché. Tak a když už jsme u toho, že dokážeme zjistit, jestli funkce roste nebo klesá, tak teď bych chtěl zjistit, jak rychle roste nebo klesá. To jsme u toho nejdůležitějšího pojmu, derivace. Já ještě nebudu psát slovně, co to vyjadřuje, a zkusíme si to trochu předpřipravit. Když máme nějakou funkci studovanou na intervalu od x do x plus h, čili na intervalu délky h, dejme tomu, že to x by mohlo vyjadřovat čas a h je potom délka toho časového intervalu. Tak funkční hodnota v tom x je fx, funkční hodnota v tom x plus h je f v bodě x plus h, a já bych chtěl vědět, jestli jsou stejné, a případně pokud nejsou, tak která je větší, která je menší a o kolik. Jinými slovy, chtěl bych být schopný spočítat změnu ve funkčních hodnotách na tom intervalu od x do x plus h. Tak tady se ustálilo to, že ta změna se vyjadřuje rozdílem funkční hodnota po změně minus funkční hodnota před změnou. Čili fx plus h minus fx. Toto je změna veličiny f. Tak změnu veličiny f označujeme delta f, kde to delta je písmenko řecké abecedy, píše se tiskací, čili to vypadá jako takový trojúhelníček. Teď když chceme porovnávat změny, tak nejenom o kolik se něco změní, ale taky jak dlouho ta změna trvala. Jo? V tom je schovaná vlastně ta rychlost. Čili když máme interval délky x, tak to ta změna té veličiny f vydělená tím, jak dlouho ten interval trvá, čili f v bodě x plus h minus fx lomeno delta x, tak tohle je průměrná rychlost, s jakou se ta veličina f mění na intervalu od x do x plus h. Jo, pardon, já jsem tady vlastně pracoval s intervalem od x do x plus h, čili na intervalu délky h, ale psal jsem delta x. Ale to delta x to má taky smysl, to delta x je vlastně změna veličiny x. Protože ta veličina x se mění z hodnoty x na x plus h. Takže průměrnou rychlost mám. No jo, ale já bych chtěl okamžitou rychlost, jo? Protože když něco trvá, nebo když nějaký děj probíhá průměrně danou rychlostí, dejme tomu, když auto jede průměrně rychlostí 60 km za hodinu, tak nějakou informaci o tom ději mám, ale když bych chtěl být člověk, který to umí, má co nejdetailnější informace, umí to co nejdetailněji popsat, tak bych potřeboval okamžitou rychlost. Vlastně jak kdyby údaj z toho tachometru. Jak na to? No, budu průměrovat přes čím dál kratší délky intervalu.
Jo, když mám špatný auto, tak průměrná rychlost za tisícinu vteřiny určitě bude skoro stejná nebo naprosto stejná jak okamžitá rychlost, protože to mi auto za danou dobu nestihne tu rychlost žádným způsobem podstatně změnit. Jo, ale tak to nám pochopitelně v matematice při snaze mít přesný popis, co nejpřesnější popis všech dějů, jevů, který máme ambice popsat, to nám nestačí. Kdybychom chtěli to H mít ne tisícinu, ale pokud možno nulu, úplně nulu, jo, tak pochopitelně, že to nejde. Nemůže se objevit nula ve jmenovateli. Ale překvapení je, že někteří matematici ukázali, že to jde. Když to F bude nějaká konkrétní funkce, třeba druhá mocnina, třetí mocnina, tak to jde. Abych vás o tím přesvědčil, tak já jsem si tady vzal na pomoc počítací stroj, abych to nemusel počítat ručně. To je systém počítačové algebry Sage, určitě se vám bude hodit se naučit ovládat, navíc všechny výpočty běží v cloudu, nemusíte si nic instalovat u sebe. A já ho budu používat v přednáškách a když kliknete na ten odkaz, tak se vám spustí výpočet a vy uvidíte nějakou syntaxi, která vám umožňuje vypočítat ten nebo onen výpočet. Jo? Tady je to trošičku složitější, protože já tady mám celou řadu výpočtů, proto tu mám definovaný cyklus a skládám to do tabulky, ale ukážeme si teda i mnohem jednodušší příklady, kde vy si budete moct třeba nějakým způsobem kontrolovat svý výpočty z domácích úloh. Tak já tady tomu programu pošlu tady k ten seznam funkcí, tady je mám vypsaný a pro každou z těch funkcí si spočítám tu průměrnou rychlost na intervalu od x do x plus h. To je ten vztah, který tady mám. A já na ten vzoreček ještě pošlu funkci, která se snaží ten výraz co nejvíc zjednodušit. Třeba roznásobit závorky, pokud to jde, tak provést nějaký krácení. A potom tam za to háčko dosadím nulu. Tady by to dosadit h rovno nule nešlo, protože by se objevila nula ve jmenovateli. Ale když nejdřív uděláme nějakou úpravu, tak vyjde už něco rozumného. Jo? Všimněte si, tady všude vychází funkce, kde se ta nula za proměnou h dosadit dá. Jo? A ta rychlost na intervalu vlastně délky nula potom vyjde nějaká rozumná. Jo? Ale jsou tu i funkce, které jsou zase sami o sobě velice pěkný, třeba odmocnina z x, to není škaredá funkce, to je parabola položená na ležato a zní teda jenom jedna polovina, nebo sinusoida, který se tady tomuhle z tomu přístupu vzpírají. Tak já nejdřív budu muset vlastně postavit tady k tyto vztahy na úroveň stejnou, jako mají tady k tyto vztahy. Tyto vztahy ještě jednou, to H se tam dá klidně položit rovno nule a nemáme s tím žádný problém. A tady to nejde, protože to H zůstává ve jmenovateli. Tak a jak na to jít? No, na to je vymyšlený koncept spojitých funkcí. Tak spojitost je vlastnost, která zavádí jakousi třídu funkcí, které jsou z určitého úhlu pohledu pěkný. Proč matematikům přijdou pěkný? No, protože ty jejich funkční hodnoty souvisí s okolníma funkčníma hodnotama. To znamená, že jsou do značné míry předvídatelný. Jak na tu spojitost jít, jak ji chápat? No, zapomeňme na kreslení jedním tahem, protože musíme tu vědu postavit na solidní základy. A to matematikům trvalo dlouho, než teda se ta definice, korektní definice spojitosti nějakým způsobem ustálila. Jo? Takže nebuďte smutní z toho, že tam okamžitě nevidíte, proč to tak je a
co zatím je. Já se pokusím jenom naznačit, pro nás to nebude až tak kriticky důležitý, tak se pokusím jenom naznačit. Když mám nějakou funkci, která vypadá zhruba takhle a bod x0 je bod mýho zájmu, tady je funkční hodnota. Když si kolem té funkční hodnoty nakreslím nějaký okolí a řeknu si, a já bych teďkom chtěl zjistit, jestli pro nejbližší sousedy toho x0 je zaručeno to, že funkční hodnoty leží v tom okolí. Tak záleží, co se myslí nejbližšími sousedy. Pokud toho nejbližšího souseda bereme i tady, tak ten z toho vodorovného pásu vyběhne, ale pokud jsme teda opravdu dostatečně blízko, tak ty funkční hodnoty jsou v tom vodorovním pásu. A já když teď ten vodorovný pás budu zužovat kolem té funkční hodnoty, tak mi stačí ten svislý pás taky zužovat a budeme pořád tady s těma funkčníma hodnotama uvnitř toho vodorovního pásu. To přesně je v definici té spojitosti. Jestliže pro libovolně předem zadanou toleranci, to znamená tady k tu šířku, no, polovinu šířky toho pásu, existuje okolí bodu x0, to znamená tady k tohle, takové, že všechny body z toho okolí bodu x0 mají funkční hodnotu v rámci uvažované tolerance nerozlišitelnou od toho fx0, čili leží v tom pásu. A funkce, která vypadá třeba takhle, že má tady funkční hodnotu a pak skok a zase jde nahoru, tak tady stačí kolem té funkční hodnoty si vzít ten pás dostatečně úzký a potom tady, ať se snažíte, jak chcete, ať to okolí toho bodu x0 děláte sebe užší, tak vždycky, jakmile se z toho bodu x0 pohnete o sebe nepatrnější píť, tak tady spadnete na tu dolní větev a jste mimo ten pás. Jo, čili tady tahle funkce spojitá je, tady tahle funkce spojitá není. No, jestli vám z toho jde hlava kolem, tak se vám nedivím a jestli vás teda napadne a jak já teda určím, jestli nějaká funkce je spojitá nebo není, tady z té definice špatně, ale naštěstí zase matematikové zapracovali za nás a nechali nám velice důležité věty. Věty, které říkají, zase když to slovně vyjádřím, tak všechny funkce, s kterými jste se pravděpodobně doteď setkali a s kterými se na vysoké škole setkáte, tak budou spojité v každém bodě svého definičního oboru. Jo, proč? No, zase si nadefinujeme nějakou třídu funkcí, říká se jim elementární funkce, to jsou zhruba řečeno všechny funkce na středoškolské kalkulačce, tady je máte vypsaný, a všechno, co se z nich dá poskládat pomocí konečného počtu operací sčítání, odčítání, násobení, dělení, skládání. Tak takovýmhle těm funkcím se říká elementární funkce. Takže když používáte logaritmus odmocněno exponenciální funkcí plus minus krát děleno a klidně takovýchhle funkcí nakombinujete, nasčítáte, vynásobíte 1000, tak sice ten výraz bude extrémně dlouhý, ale pořád teda definuje elementární funkci a ty mají strašně pěknou vlastnost, že jsou spojitý v každém vnitřním bodě svého definičního oboru. No, čili proto taky, pokud člověk nepracuje třeba s nějakými nekonečnými řadami nebo s nějakými takovými škardými funkcemi, tak otázka na spojitost se redukuje na to, jestli v tom bodě existuje funkční hodnota. Tak je to strašně jednoduchý. Tak tady mám třeba příklad dvou funkcí. Jedna, která modeluje ten skok, absolutní hodnota z x plus x lomeno 2x, a jedna, která není definovaná v nule, sinus x lomeno x. A zkusím si zase pomocí toho programu Sage nakreslit jejich grafy. Vidíte, že ty příkazy nakreslení nejsou až tak složitý, a tady je příkaz na vykreslení obou grafů do jednoho obrázku, ten sinus x lomeno x červeně, ten jednotkový skok modře. Program spojuje ty vypočítané body čárou, čili proto tady je modře ta svislá čára, ale je to vlastně vodorovný a tady taky vodorovný a v nule ta funkce není definovaná, protože by tam byla nula ve jmenovateli, tam ve jmenovateli bylo x, za chviličku se tam vrátíme.
A ta červená funkce, to je sinus x lomeno x, no tak ta je na tom vlastně úplně stejně z toho úhlu pohledu, že v nule není definovaná, ale je mnohem hezčí než ta modrá funkce, jo? Protože ona se tady motá kolem jedničky a vzhledem k tomu, že ten programek nám spojuje ty jednotlivé vypočítané body čárou, tak v podstatě nerozliším, nepřipadá mi ten bod nula ničím významný od těch ostatních bodů. Kdybych v té nule tu definiční tu funkční hodnotu dodefinoval, že je rovna jedné, tak ta funkce je krásná spojitá. Jo? A tohle se opravdu dělá a takový druh nespojitosti se nazývá odstranitelná nespojitost. Když ještě v té nule dodáme, že funkční hodnota je rovna jedné, tak máme formálně nějakou novou funkci a ta už je spojitá. A tohle je přesně to, o co nám jde v definici té derivace. My potřebujeme, když nemůžeme dosadit funkční hodnotu, nemůžeme udělat to, co v těch prvních raz, dva, tři, cca sedmi řádcích, tak by nás zajímalo, jestli náhodou by se nedala aspoň ta funkce nějakým způsobem ve smyslu té odstranitelné nespojitosti zespojitit. A ten pojem, který nám dokáže za určitých okolností dát tady k na tuhle tu otázku odpověď, tak se nazývá limita. Představme si, že máme nějakou funkci, která v bodě x0 není definovaná, ale ta funkce se v tom bodě x0 dá zespojitit. Ano. A to tak, že šikovně tam dodefinuju tu funkční hodnotu. Čili k té funkci f vezmu druhou funkci g, která mě kopíruje ty funkční hodnoty té funkce f a ještě mě dodá funkční hodnotu v tom bodě x0. Když se ta funkční hodnota vybere pěkně, tak, že ta funkce g je spojitá, tak se říká, že ta funkce f má v bodě x0 limitu rovnu číslu L. Jo, tohle je definice limity. Funkce f má v bodě x0 limitu rovnu číslu L, když funkce, která je všude rovna tady této funkci a jenom v bodě x0 ji dodefinujeme, že je rovna L, bude spojitá. A je to příklad třeba té funkce sinus x lomeno x, která se dá v nule dodefinovat, když tu definiční, když definitoricky tu funkční hodnotu položíme rovnu jedné, tak dostaneme spojitou funkci, tak říkáme, že limita je rovna jedné. Takže ta limita, abych to shrnul, je vlastně buď to funkční hodnota u těch spojitých funkcí, anebo nějaká nejlepší rozumná náhrada za tu funkční hodnotu. Tak takhle s tím taky budeme pracovat. No a teďko my už se vrátíme k tomu, co jsme měli. Já to tady překopíruju. Tak a v definici té průměrné rychlosti položíme to h rovno nule. Přímo to nemůžeme udělat, tak to uděláme prostřednictvím té limity. A tím se ta limita změní na okamžitou rychlost a v matematice tomu říkáme derivace. Přesněji derivace funkce f v bodě x. Označení tady to řecký písmenko d, delta, tak se píše klasickými písmeny, klasickou abecedou. Čili df podle dx. Nebo někdy kratší označení f s čárkou. Když chceme zdůraznit, že to je funkce proměnné x, tak f s čárkou x, ale někdy to je z kontextu jasné, takže to ani nemusíme zdůrazňovat. Toto je zápis, který do matematiky přinesl Gottfried Wilhelm Leibniz, toto Joseph Louis Lagrange.
Čili tomu to se říká Leibnizova notace, Lagrangeova notace, a ráno by se to asi pletlo na těch dvou Francouzů a bylo by to těžkopádný, čili tohle je zápis pomocí diferenciálu, tohle je zápis pomocí čárky. Tento zápis je hezčí, protože je kratší, tento zápis je hezčí, protože mě říká, podle jaké proměnné já vlastně derivuju. Ono totiž to nemusí být vždycky úplně samozřejmý. Někdy pracujeme s funkcemi, které mají víc proměnných nebo mají nějaký parametry a já potřebuju teda si třeba ujasnit, co je ta proměnná, co je parametr, podle čeho se derivuje, co jenom má, hraje vlastně roli reálného čísla. Takže tohle, co se používá více v aplikacích, toto se používá více v matematice. A tady v poznámce je vlastně vysvětlený ještě jednou, co ty jednotlivé složky té definice derivace znamenají, ale já si myslím, že už jsem to tady dostatečně vysvětlil, tak já ať s tím videem nezdržuju, tak už to opakovat nebudu, a když tak si to třeba znovu vraťte. Interpretace té derivace. To je důležitý. No, nebo vlastně nejdůležitý, to je to nejdůležitější. Jo? Derivace je rychlost, jakou se mění funkce. Čili je to změna té veličiny f při změně veličiny x o jedničku. A okamžitá změna. Jo? Nikoliv průměrná, ale okamžitá změna. Tady občas teda z toho vyplyne nějaký trošku nedorozumění, nepochopení. Ta okamžitá rychlost, tak ta vlastně říká, jak se v tom daném okamžiku ta veličina mění. A když tu rychlost měříme třeba v metrech za sekundu, nebo možná, ať mám extrémnější příklad, v kilometrech za hodinu, dejme tomu, že by to byl pohyb auta, čili derivace dráhy nebo derivace vzdálenosti auta od Brna by byla rychlost, jak rychle se to auto vzdaluje od Brna, tak když bychom to měřili v kilometrech za hodinu, tak máme, jak v daném okamžiku roste ta vzdálenost. Ale když to bude 70 km za hodinu, tak nikdo netvrdí, že za hodinu to auto bude 80 km dál, protože ta rychlost se pochopitelně může změnit. Jo? Může se dostat do zácpy nebo může naopak šlápnout na plyn. Jo? Čili to je v tom daném okamžiku. Ale myslím si, že to není nic, co by bylo třeba pro nás nepochopitelný, protože on konec konců pohyb třeba může být klidně rychlostí 70 km za hodinu, i když trvá řádově vteřiny. Ještě je tady, takže máme vlastně dvě takové základní dva takové základní slovní obraty, jak tu derivaci vyjádřit slovně. Jednak je to rychlost, s jakou se mění funkce f při změnách veličiny x. A ta rychlost, to je vlastně změna té veličiny f vyvolaná jednotkovou změnou té veličiny x. No, čili takhle tu derivaci interpretujeme. Když má nějaká funkce derivaci, tak je ještě víc než předvídatelná. Taky víme, jak rychle se mění, tak žádný překvapení, ale je to velice důležitá věta, prosím vás. Když má funkce na nějakém intervalu derivaci, tak je na tom intervalu spojitá. Když má tu derivaci kladnou, tak dokonce víme, že na tom intervalu je rostoucí. A když má derivaci zápornou, tak je na tom intervalu klesající. To by si možná zasloužilo taky zápisky, tak já to udělám. Tak z hlediska aplikací, takže tady mám, že derivace, když existuje, tak funkce je spojitá, když ta derivace je kladná, tak funkce roste, když derivace je záporná, tak funkce klesá. A z hlediska aplikací je taky důležité si uvědomit, jaká bude jednotka té derivace.
jednotku nějaké veličiny, většinou označujeme tak, že tu veličinu dáme do hranaté závorky, takže jaká bude jednotka té derivace, no, protože to je vlastně průměrná rychlost, změna v té veličině f lomeno změna v té veličině x, tak vlastně ta jednotka bude stejná jako jednotka podílu veličiny f a veličiny x. Jo, tak tady to máme zapsáno. No a nějaký využití. Kde já to dokážu využít? Takže se vrátím zase zpátky k tomu svýmu čaji, ještě ho tam kousíček mám, a podíváme se na chládnutí, nebo tady na obrázku je polívka, v podstatě cokoliv, jakýkoliv horký objekt, který je umístěný v místnosti, která je chladnější, to znamená, že tam může docházet k nějakému předávání tepla. Tak to bude model, který matematicky vyjadřuje Newtonův zákon ochlazování. Tak abych mohl naformulovat vůbec nějaký matematický model, tak si pochopitelně musím teda označit proměnné parametry důležitý tady pro tu úlohu. Takže mám horkou polívku o teplotě T. Ta teplota chladne, čili ta teplota bude funkce času. Čas si označím malé T. T0, velké T s indexem 0, bude teplota okolí. Derivace teploty podle času, derivace teploty té polívky podle času, tak to je vlastně rychlost, s jakou se mění ta teplota té polívky. Jo? Ale uvědomme si ještě, ta změna, to je vlastně po změně minus před změnou. To znamená, když ta změna je kladná, tak teplota roste, když záporná, tak teplota klesá. Nebo když obecně funkce má změnu kladnou, tak funkčionality rostou, když zápornou, tak klesají. Proto taky jsme měli tu souvislost derivace a monotonie. Takže tady vlastně ta derivace teploty podle času, což je rychlost, jakou se mění teplota, vlastně když to řeknu přesněji, tak vyjadřuje rychlost, jakou roste teplota. A chci vidět, jak rychle klesá, tak ten růst přeměním na klesání, takže tu derivaci vynásobím minusem. Jo, záporně za ta derivace je rychlost poklesu. A Newtonův zákon ochlazování mě říká, že, mám to tady vyjádřeno, rychlost, s jakou klesá teplota tělesa, je úměrná teplotnímu rozdílu. To není nějaká informace, která by byla obsažena v matematice, to musíme vydostat z té přírody, jo, tuk, tuk, přírodo, prosím tě, jak funguješ v tomhle případě, příroda nám dá odpověď ve formě toho nebo onoho fyzikálního zákona, tak tady ten zákon je takový, že rychlost, s jakou klesá ta teplota, je přímo uměrná rozdílu teplot. Tak ten rozdíl teplot si připravíme, T minus T nula, a přímá uměrnost to je násobení konstantou. A máme to. Jo, čili to je matematické vyjádření toho, co je tady vyjádřeno slovně. Podíváme se ještě na další příklad. Datování pomocí nestabilního izotopu uhlíku. Když, to je zase klasický příklad, snad v každé učebnici, když máte nějaký vzorek organického původu, tak tam jsou dva uhlíky, stabilní, nestabilní. V době smrti toho živočicha nebo v době, kdy tam přestane přijímat uhlík, ať už v potravě nebo ze vzduchu, tak se ty poměry zafixují a potom ten stabilní zůstává, ten nestabilní se rozpadá. Dá se říct, jakou rychlostí, protože z fyziky víme, že rychlost, s jakou se mění množství, čili rychlost, jakou, tohle to je rychlost, s jakou klesá, tady to minus jsem dal na rozdíl od tohoto na tu pravou stranu, ale to je jedno, protože já vždycky můžu tu rovnici vynásobit minus jedničkou
a to minus převést na druhou stranu. Takhle. Tak ta rychlost poklesu je úměrná množství toho dosud nerozpadnutého izotopu. Jo, takže když to množství toho izotopu, ať už absolutní množství nebo relativní množství, to je v celku jedno, to se potom projeví jenom tady v té konstantě při nejhorším, tak rychlost, s jakou roste, je tady s mínusem, rychlost, s jakou klesá, přímá uměrnost množství. Jo, a tohle je model, který popisuje ten radioaktivní rozpad a řešením toho modelu dokážu najít funkci, která mě říká, jak rychle to množství ubývá. No a když to udělám, tak dokážu naměřit, je tam poměr těch dvou uhlíků tolik a tolik. To znamená, že živočich přestal přijímat potravu před tolika a tolika tisíci lety a to je teda pravděpodobně taky doba, kdy zemřel. Ještě ale tady vám ukážu jednu zajímavou věc. Zajímavou, protože má velký využití. A tak člověka to až tak úplně nenapadne, když je začátečník, ale potom později se to hodí. Tohle je vlastně úloha, najdi mě funkci takovou, že derivace té funkce, je to tady na té levé straně, je ta stejná funkce, to y, jenom vynásobená konstantou minus lambda. My tomu budeme říkat později diferenciální rovnice a naučíme se to řešit, ale teď jenom slovně jsem řekl, jak bych tady tohle interpretoval. A vraťme se zpátky k tomu Newtonově zákonu ochlazování. Když bychom si řekli, no jo, a v jakých jednotkách já teď budu tu teplotu měřit? Mám na výběr toho spoustu, mám na výběr stupně Celsia, Kelviny, stupně Fahrenheita, můžu si vymyslet i nějaké vlastní jednotky. A to je to, co je mně připadne teď šikovný. Já bych si třeba mohl vymyslet, že já si určím svou teplotní stupnici, dejme tomu, že bych tomu říkal stupnice Lesnické dřevařské fakulty, která nulu bude mít podle té mojí místnosti, kde mě teď chládne to těleso a jeden dílek, no tak bude třeba stejný jak na stupnici Celsia. To znamená, že to T nula bude rovno nule. Jo, čili tady bude minus nula, tak to můžu úplně vynechat. Jo, a pak ta závorka tady je zbytečná a vidíte, že najednou mám úplně stejný model jako u toho radioaktivního rozpadu. Jenom s jiným písmenkem. Jo, místo lambda mám k a místo y mám t. To písmenko to pochopitelně nehraje žádnou roli, ale je to ten stejný model, to znamená, že ty procesy probíhají naprosto stejně. Nebo přesnějc teda, existuje tam jednoznačná korespondence. Když vím všechno o tom jednom procesu, jak probíhá, jak rychle, jaká je tam dynamika, co se tam děje, tak vím vlastně všechno i o tom druhém procesu. Čili s trochou nadsázky by se dal radioaktivní rozpad studovat nad talířkem s polívkou. Jo? Stačí mít zaručeno, že se opravdu oba ty děje řídí stejnými vztahy, stejnými rovnicemi, což tady máme. No, tak na tomto principu dřív fungovaly analogové počítače, kde neběhaly nuly a jedničky, ale běhala tam třeba voda nebo byly tam nějaké mechanické převody, ať už v formě ozubených koleček nebo v jiné formě, podle toho, jestli bylo potřeba jenom přičítat nebo jestli bylo potřeba třeba i derivovat, kde se vlastně, nebo elektrická napětí, to byly vlastně počítače, kde se třeba u těch počítačů, který pracovali s elektronickým napětím, sestavil elektrický obvod, který vlastně byl popsaný přesně stejnou rovnicí, jako je ta rovnice, kterou máte řešit. A pak stačilo jenom zapnout tlačítko, připojit do bodu, který mě zajímá, měřák a sledovat, jak rychle tam třeba napětí roste
k hodnotě, kterou já sleduji. A tím byla rovnice vyřešena. Tak kromě toho, že můžu sledovat, jak rychle roste nějaká veličina v čase, tak taky, jak rychle roste v prostoru, čili jak je vlastně strmá. To už jsem tady vzpomínal třeba u té teploty ve stěně. Když mě osa X vede napříč stěnou, tak napříč tou stěnou se teplota mění. Když mám ten teplotní profil, tak by mě zajímalo, kde se třeba ta teplota mění rychle a kde pomalu, jak rychle nebo jak pomalu, protože s tím, jak rychle se tam mění teplota, souvisí to, jak rychle tam teče teplo, čili jaký jsou teplotní ztráty. Tak, aby jsme se nebavili pořád jenom o dřevě, tak třeba u krajinářství, když máme v korytě vodu, která proudí, tak tady je ten průřez s tím vodním tokem. Zajímá nás třeba obsah toho průřezu a když roste hladina, tak pochopitelně té vody tam je víc a víc, ten průřez roste. A rychlost, s jakou roste ten průřez při růstu hladiny, tak je vlastně derivace toho průřezu podle výšky té hladiny. No a je jasný, že tam, kde to koryto je širší, tak že ten průřez roste rychleji, tam, kde uší, tak pomaleji a budete pracovat s tím, že, a dá se to jednoduchou úvahou rozmyslet, že derivace toho průřezu podle výšky hladiny je šířka toho koryta u zrovna aktuální hladiny. No, toto se používá, když potřebujete navrhnout třeba úpravy tak, aby proudění mělo tu energii, kterou vy potřebujete, tak aby třeba někde vznikl hydraulický skok a část té kinetické energie toho toku se tam v tom skoku redukovala. Tak výpočet derivace. Nikdy, no pro nás nikdy, pro většinu lidí aspoň skoro nikdy, se funkce nederivují z definice, protože to je pro nás nereálné. My jsme se vlastně nenaučili ani počítat tu limitu, která je v definici derivace. Jde se na to jinak, jde se na to ale příjemnou cestou, že se jenom použijí vzorečky. Jo? Naštěstí každá základní elementární funkce má známou derivaci, dostanete seznam vzorečku, taky ho dám do odkazu v popisku videa a taky budeme nebo naučíme se derivovat operace, jako je sčítání, odčítání, násobení, dělení anebo skládání funkcí. Jo, takže tady s touhle výbavou dokážeme zderivovat po trošce učení se vlastně libovolnou elementární funkci a to se naučíte ve cvičení. Ty cvičení máme natočené i na videu, takže kdo je třeba nedočkavý, tak už si můžete kouknout na to video. Já bych to už tady nechtěl nějakým způsobem rozbíjet tím, že bych vás tady učil počítat příklady, protože by to vlastně nebylo ani na té přednášce, kdybychom se opravdu viděli v učebně. Jenom teda jeden příklad, kde tu derivaci spočítám, ale spíš jde o to okomentovat teda, co ta derivace vyjadřuje. Představme si, že máme matematické kivadlo. To znamená, že máme nějaký objekt, který visí na závěsu. Tady si to ještě trošku upořádkuju. Tak. A podle toho, jak dlouhý je ten závěs, tak se liší perioda. Jo? Tohle to kmitá relativně rychle. Když to budu mít delší, tak pomalu. A z fyziky dokonce dokážeme získat vztah, který ty dvě veličiny dává dohromady. Když L je délka kivadla a T je perioda, tak je mezi tím tady tento vztah. Tento výraz 2π lomeno odmocněna z G, to je vlastně konstanta. Čistě numericky by se dalo spočítat, kolik to je, když za to G dosadím
standardní tíhové zrychlení, 2π je 2x, 3,14 a tak dál, tak tohle je prostě nějaké číslo. A my se naučíme dvě takové základní poučky, mimo jiné, dvě takové základní poučky, jak derivovat. Ta první poučka říká, že derivace konstantního násobku je konstantní násobek té derivace, čili konstanty, které jsou v součinu s funkcema, tak ty se jenom opíšou. A ta druhá poučka říká, že mocniná funkce se derivuje tak, že se ten exponent dá dopředu a o jedničku zmenší. A tohle je to, co nám stačí, abych spočítal derivaci tady té periody podle délky kyvadla. Tady tuto derivaci. Proč? No protože tohle je konstantní násobek, ten jenom zůstane. A odmocnina z L, to je vlastně L na jednu polovinu, to je mocniná funkce. A ta se derivuje tak, že se ten exponent dá dopředu a o jedničku zmenší. Jedna polovina minus jedna je minus jedna polovina. A když se to upraví, to bude vlastně L na jednu polovinu ve jmenovateli, čili odmocnina z L ve jmenovateli. To je výraz, který mě udává, jak rychle se prodlužuje perioda, když se prodlužuje to kyvadlo. No, třeba pro délku 2 metry se dá číselně a po kliknutí tady na tento odkaz, no, já na něho taky přece jenom kliknu, abych ušetřil čas, námahu, tak já jsem si to nechal spočítat numericky tím programkem Sage. Abyste viděli, že tady nadefinuju konstanty, nadefinuju proměnou, nadefinuju tu funkci a tady jsem byl líný, že jsem nechal ten programek taky, aby mě spočítal derivaci, jo, čili to můžete potom použít, když budete hledat derivace svých funkcí. Numericky to vychází žádná celá 70. Jedna, to znamená, že derivace je 0,71. Jednotky jsou stejné, jak kdybychom to jenom dělili, čili sekund na metr. A to znamená, že každý nárůst délky toho kyvadla o metr mě prodlouží tu periodu o necelou 3/4 vteřiny. Jo, ale protože u kyvadla délky 2 metry je ta změna délky o metr drastická, to je o 50%, tak se dá asi čekat, že během toho prodlužování se ta rychlost bude měnit. No, skutečně v té derivaci figuruje i ta délka. No, čili možná, když by chtěl člověk nějakou přesnější interpretaci, tak by přešel k jednotkám tisíckrát menším. Když prodloužím kyvadlo o milimetr, tisícina metru, tak se ta perioda prodlouží o necelou 3/4 milisekundy, tisícina sekundy. A ještě jedna poučka, kterou se naučíte, derivace složené funkce. Ta je strašně zajímavá, protože ta nám dokáže ze vztahu, který mě dává do souvislosti dvě veličiny, najít vztah, který mě dává do souvislosti rychlosti změn těch veličin. Jo, tohle je vlastně statický vzoreček. Jo, mám konkrétní hodnotu L a najdu konkrétní periodu. Jo, ale představte si, že ta délka by se měnila nějakou známou rychlostí. Jo? Buď by mě třeba mohl tady ten provázek proklouzávat mezi prsty, jo, a postupně se to prodlužuje, anebo třeba díky teplotní roztažnosti by se mohl natahovat. To se dá pomocí derivací do těchto vzorců taky zakomponovat. A to tak, že naučíme se vzoreček pro derivaci složené funkce a ten říká, když se vyjádří slovně, že derivace funkce podle třeba derivace funkce velké t podle malého t, pokud ta závislost velkého t na malým t je zprostředkovaná přes nějakou vnitřní složku, to znamená, že to t závisí na tom L a to L závisí na tom t, tak derivace tady tato se dá napsat jako to vlastně, jak rychle se mění perioda v závislosti na délce k
krát, jak rychle se mění délka v závislosti na čase. Jo? Toto už máme vypočítané a když nám třeba někdo řekne, že to kyvadlo se prodlužuje rychlostí 0,5 mm za sekundu, tak tím nám vlastně říká, že tady tohle je 0,5 mm za sekundu, čili v metrech za sekundu tady tahle hodnota. Jo? A když to vynásobím mezi sebou, tak budu vědět, jak rychle se prodlužuje perioda toho kyvadla. To znamená třeba, když to budou kukačky, kukačkové hodiny nebo hodiny s kyvadlem, tak jak rychle se rozštelovávají díky teplotním změnám. Tak ještě jedna třeba víc dřevařská aplikace a taky je to vlastně, že ze známého vzorečku dostanu vztah mezi rychlostmi, tak je následující. Když mám nějaký kus dřeva, tak v něm určitě je nějaká voda. Jo? Podle toho, kolik tam té vody je, tak ten kus dřeva buď je nebo není vhodný na výrobu nábytku, je nebo vhodný na topení a proto mě to, kolik tam té vody je, zajímá a chtěl bych to umět měřit. Těch metod je víc a jedna z těch metod je měření vlhkoměrem, což je vlastně přístroj elektrický, který funguje tak, že se tady zapichnou elektrody a podle toho, jaký je odpor mezi těmi dvěma místy, tak a jaké máme dřevo, tak se zobrazí odhad té vlhkosti. Takže jak změřit ten odpor? No tak šlo by to tak, jak na střední škole z Ohmova zákona, změřím napětí, změřím proud a vydělím to, ale to by moc nefungovalo, protože ty odpory jsou velký a proudy jsou malý. Tak co by se dalo vymyslet jinýho? Dá se to třeba udělat tak, že sestavíme nějaký elektrický obvod, kde tady tenhle ten odpor toho dřeva bude hrát jenom částečnou roli a bude tam ještě něco dalšího. Někdy se používá třeba zapojení s rezistorem a s kondenzátorem, to znamená, tomu se říká RC obvod a tam platí to, že napětí na kondenzátoru je přímo úměrné, náboj kondenzátoru je přímo úměrný napětí na tom kondenzátoru, anebo když se stama to napětí samostatní, tak máme tady tohle. A teď ten kondenzátor se průchodem elektrického proudu nabíjí, čili tady toto se zvětšuje a podle tady tohoto vzorečku odpovídajícím způsobem reaguje i ten náboj. Jo, anebo naopak, ten náboj se zvětšuje a odpovídajícím způsobem na to reaguje to napětí. A to napětí my můžeme měřit. Můžeme třeba měřit, za jak dlouho se ten kondenzátor nabíje třeba na 5 V. A jak tam dosáhnout těch rychlostí změn? No tak je to jednoduchý, stačí tady tuto rovnici zderivovat levou i pravou stranu podle času. Tady nalevo máme derivaci napětí podle času, napravo máme konstantu, konstantní násobek 1/C a tady bude derivace toho náboje podle času. A tady je jedna zajímavá věc, ta derivace to není nějaká šílenost, která by třeba byla něco hodně škaredýho, však konec konců vlastně derivace je rychlost a už jednu takovou kalkulačku na měření derivace známe, tachometr, může být i čistě mechanický, jo? Čili byste měli mechanickou kalkulačku na počítání derivace a ta derivace je nějaká pěkně interpretovatelná fyzikální veličina, rychlost. Tady je to podobný, derivace náboje podle času je proud, jo? Čili se měří ampermetrem. Takže myslím si, že takovou kalkulačku na výpočet na měření derivace náboje zase má spousta domácností. Ampermetr bývá běžnou součástí multimetrů. Takže to je zase vlastně věc, kde se s tou derivací už spousta z nás potkala a třeba o tom ani neví. Tak a
pojďme na poslední. Na poslední část té první přednášky, a to bude parciální derivace. Pokusím se odvodit rovnici vedení tepla. Rovnici, která, jak už jsem říkal, nám dokáže popsat a modelovat to, jak naše domy ztrácejí teplo skrz stěny. Tak aby jsme dokázali popsat proces vedení tepla stěnou a dynamiku toho procesu, tak potřebujeme mít vlastně závislost teploty na dvou proměnných. Jednak na čase a jednak na tom, jak hluboko v té stěně jsme, jo? Čili na polohové souřadnici. Tak tohle to konec konců taky si myslím, že není koncept, který by byl pro nás nějaký nepřirozený, když máme třeba kinetickou energii rovná se jedna polovina mv na druhou, tak je to vlastně funkce kolika proměnných. No, záleží na domluvě. Když se domluvíme, že to těleso je pořád stejné a jenom se mění rychlost, tak je to funkce jedné proměnné rychlosti. Když se domluvíme, že rychlost je pořád stejná a jenom měníme to těleso, tak ta kinetická energie bude funkce hmotnosti. Jo, a když se domluvíme, že tam obojí se může měnit, tak hned máme funkci dvou proměnných. Čili odlišit to, co je parametr a co je proměna, tak to je kolikrát jenom záležitost domluvy. Jo? Ale když teda něco prohlásíme za proměnou, to znamená nezávislou, to znamená, že můžeme to měnit a ty proměny nezávislí tam jsou třeba dvě nebo tři, tak teď my měníme třeba to x a co kdyby nám někdo pod rukama začal i měnit to y. Jo? To by se ty funkční hodnoty té funkce f úplně rozhodily. Takže domluva je taková, že když zjišťujeme, jak rychle se ta funkce mění, funkce dvou proměnných x, y, tak zjišťujeme, jak se mění, když povolíme změny jenom v tom x a to y fixujeme, anebo naopak to x fixujeme a povolíme změny v tom y. Jo? A jinak tu rychlost změny není důvod měřit nějakým jiným způsobem, než to bylo u té obyčejné derivace. U té derivace funkce jedné proměnné, a když chceme odlišit pojmy parciální derivace funkce víc proměnných a derivace funkce jedné proměnné, tak té funkci jedné proměnné se v tomhle kontextu říká obyčejná derivace. Čili uděláme to stejné, co u té obyčejné derivace. Že tu proměnou změníme, spočítáme, o kolik se změní ta funkce. Když to vydělíme tou změnou, tak máme vlastně průměrnou rychlost a pak z té průměrné rychlosti limitou uděláme okamžitou rychlost. Že ten interval, přes který průměrujeme, stáhneme k nule. Jo? A dostaneme veličinu, která se značí takhle, nebo tady je to krasopisně napsaný, a nazývá se to parciální derivace funkce f podle x. A úplně stejně parciální derivace funkce f podle y. Zkusme nějaký příklad. Tak, představme si dům, stěnu v tom domu a zanedbáme nějaké efekty, které jsou tady v rozích nebo u stropu. Budeme se zabývat tím, jak prostupuje teplo tou stěnou. Čili tu stěnu si klidně můžeme v řezu představit. Takhle tady bude venku, tady bude vevnitř, vodorovně osa x, T bude teplota a bude to funkcí pro x a času. Třeba ty stěny jsou schladlé a vevnitř někdo zatopil a zajímá nás, jak ta budova reaguje. Tak jak bude reagovat? No, teplota vlastně v každém místě té stěny poroste. Jak rychle? No, to je, jak rychle roste teplota s časem. Jo, čili to je rychlost, s jakou
roste teplota s časem. Já to sem asi vypisovat nebudu a já si myslím, že tady to napsané je derivace teploty podle času. Jo, tady to je. Derivace teploty podle času je rychlost změny teploty, přesněji rychlost, jakou roste teplota. Jo? Rychlost, jakou roste teplota, krát hustota, krát měrná tepelná kapacita toho materiálu je rychlost, s jakou, já zase nebudu všechno vypisovat, rychlost, jakou dodáváme do toho daného místa energii tepelnou. Čili vlastně vnitřní energii toho materiálu. No, to je, myslím, Joulův zákon, někdy se tomu říká druhý Fourierův zákon, záleží taky dost na té vědě, která tady tuhle poučku používá. Tak já bych teď potřeboval vědět teda, jak rychle já do toho daného místa vlastně dodávám teplo. Tak si představte, že bychom dodávali ne teplo, ale myslím si, že třeba přirozenější je si představit proudění nějaké tekutiny, že bychom někam dodávali vodu. Tak představte si, že bychom měli potrubí, tady protíká zprava doleva rychlosti 10 litrů za minutu a tady k rychlosti 3 litry za minutu. Tak to znamená, že se nám každou minutu tady k někde ztrácí 7 litrů. Jo, čili vlastně dodávám tady do tohoto objemu vodu rychlosti 7 litrů za minutu. Jo, to není žádná raketová věda, to si myslím, že je celkem přirozený. Tak abych potřeboval něco podobného mít pro tok energie. Tak to musím tam dřív zjistit, jak vlastně ta energie teče. Jaký je tok energie? Tak to se zase člověk musí nalistovat příslušný kapitoly v té knize přírody a tam je řečeno, že když já mám rychlost, s jakou klesá teplota, jako funkce prostorové souřadnice, čili vlastně spád teploty. Tomu se taky někdy říká, toto je gradient, tak záporně vzatý gradient teploty. Tak ta rychlost je úměrná výslednému toku. A když to třeba napíšeme v tom tvaru, že tok je konstanta úměrnosti krát minus jednorozměrný gradient teploty, tak ta konstanta úměrnosti je tepelná vodivost toho materiálu. Tato závislost se nazývá Fourierův zákon. Ještě jednou, když to slovně vyjádřím, tak ten Fourierův zákon mě říká, že tok tepla je úměrný gradientu teploty vzatému záporně. To znamená, že tam, kde je nerovnoměrný rozložení teploty, tam, kde se teplota mění jako funkce proměnné x, to znamená zleva doprava, tak tam teče teplo, a to tak, že ten tok je příslušná fyzikální konstanta krát záporně vzatý gradient té teploty. Čili tohle je tok tepla a já bych teď potřeboval zjistit, jak vlastně mě ten materiál z toho toku krade tu proudící energii a používá ji na zvýšení své teploty. Takže když já spočítám, jak rychle mě podél té proudící trubky nebo stěny roste ten tok tepla a ještě to vynásobím minusem, tak mám rychlost, s jakou klesá tok tepla. No to je přesně to, co já vlastně potřebuju dodat sem, jo, protože
ta rychlost, s jakou klesá tok tepla jako funkce prostorové souřadnice, tak to je vlastně, kolik já dodávám do toho daného místa, je to vztažené na délkový metr, či na metr té stěny, nebo na centimetr, na milimetr, prostě na jednotku délky. A teď už stačí vlastně jenom za ten tok tepla sem dosadit. Tak to udělejme. Tak a střihem jsem se do toho místa dostal. Jo? Tady to mám vlastně opsané, jenom jsem tam přiházel pořadí těch součinitelů. Minus derivace podle x z tepla. Tak abych to nefrfňal jsem do toho čitatele, tak já jsem napsal symbol pro derivaci a co derivuju. Ten tok toho tepla. Jo, a protože tady to minus je konstanta, tak to můžu z té derivace vytáhnout ven. To už jsme si říkali, že derivováním se konstanty, které násobí, nemění. Takže to můžu vytáhnout ven, s tímhle s tím minusem to dá plus, čili rovnice vedení tepla vypadá tak, jak je tady ta poslední rovnice. Je to rovnice, která popisuje vedení tepla v materiálu v jedné dimenzi, což může být třeba ten tok stěnou. Ještě možná bych chtěl zdůraznit, my jsme tady vlastně měli už dvě nějaké tepelné výměny. Měli jsme tady Newtonův zákon ochlazování a rovnici vedení tepla a obojí to bylo jiný. Jo? Čili jaký je v tom rozdíl? No, ten Newtonův zákon ochlazování, ten funguje, když je možný brát teplotu toho tělesa jako celek. Jo? Čili třeba nevím, ta polívka si myslím, že je relativně dobrý příklad, nebo třeba nějaká kovová součástka. Jo? Ta rovnice vedení tepla, ta hraje roli v případě, že různé části toho tělesa můžou mít různé teploty a dochází tam k vedení tepla. To jestli musíme nebo nemusíme započítávat to vedení tepla, to nám dost často rozhoduje o tom, jaká bude vlastně složitost toho problému. Jo, ta rovnice vedení tepla na řešení je mnohem složitější než ta jednoduchá rovnice tepelné výměny, co jsme měli někde v půlce té přednášky. A o tom, který z těch dvou přístupů máme použít, o tom rozhoduje Biotovo číslo. Mám ho tady někde zmíněný? Snad jo. Jo, tady k na začátku u takového odstavečku motivačního k funkcím více proměnných. Tak tím jsme u konce první přednášky. Děkuju vám za pozornost. Projděte si zase ještě jednou ty materiály. Pokud budete chtít, tak poslechněte znovu video, ale myslím si, že postupně byste měli zpět k tomu, že se budete učit víc těch tištěných materiálů nebo spsaných materiálů a míň z těch výukových videí, protože ta rychlost získávání informací je nesrovnatelná. Jo? Z tištěného textu se stejné množství informací naučíte mnohem dřív, jenom je potřeba vědět, jak na to. Jo? Tak abyste si to natrénovali, tak ze začátku třeba ty přednášky poslouchejte pozorně a potom se přihlaste na tu Teamsovou session a ptejte se, nebo určitě jakákoliv zpětná vazba bude dobrá. Tak zkuste si taky ve webworku rozkliknout, až bude aktivní ten odkaz s domácí úlohou číslo 1, tak rozkliknout a projít ty jednotlivé otázky a zakliknout, co si myslíte, že je správná odpověď. Já mám administratorský účet, tak
V mém případě to bude vypadat trošičku, nebo ve vašem případě to bude vypadat trošičku jinak. Vám se tam ten odkaz řešení s možností zobrazit si řešení zobrazí, až bude všechno odevzdané a až nastane ten příslušný čas. Myslím si, že na každou tady z těchto úloh vám nechávám něco přes týden a ono konec konců, kdy ta úloha se otevře, tak byste tam měli vidět a až bude otevřena, tak uvidíte, kolik na ní máte času. No, takže ještě jednou vám děkuji za pozornost a přeju vám, ať se vám tady dobře studuje, ať vám to jde, ať vás ta situace kolem epidemie, ať vás nějak nerozhodí. Většinu předmětů si myslím, že máte prezenčně, jenom opravdu ty největší jsou tady touto formou, ale aspoň to bude taková příprava. Kdyby náhodou se něco pokazilo, přešlo do té distanční formy těch předmětů víc. Takže já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u další přednášky. Naschledanou.